Já chci jasně říci, že po celou tu dobu, kdy jsem jako ministr vnitra logicky, po nějakou dobu i ministr zahraničních věcí, byl v centru dění, tak jsem měl na mysli jenom jedno. Zájem České republiky. Já vám chci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. Nech si to všichni zapamatuju. Nikdy.